Ve škole, drahý nováčku, vítej budoucí prvňáčku, snad ti naše známá slova vykouzí úsměv na rtech znova. Do školy se budeš hned těšit jako na výlet. Mezi druhým domovem bude ti škola, tak se připrav, pomalu volat. Karkunko, Karkunko, dej si. Tady, maminko, co potřebuješ? Tady máš lahé vína a koláč. Dnes to babičce, jsi stará a slabá, ať se posilí, ale buď hodná a jdi rovnou k ní. Půjdu, maminko, buď bez starostí, mám babičku pozdravovat? To víš, ano, že jí, že ještě ní přeme mnoho zdraví. Tak zbohem, maminko, za hodinu se vrátím. Karkulka jde do lesa a potká vlka. Zdravím tě, Karkulko. Dobrý den. Kam pak tak brzy, Karkulko? Babičce, maminka jí posílá láhe vína a koláč. A kde byli babička? Kousek odtud v lesní chaloupce. Není to daleko. A to já tě doprovodím, také bych rád viděl tvoji babičku. To můžeš, aspoň mi nebude smutno. O, podívej, Karkulko, jaká jsou tu nádherné květiny. Mohla bys babičce natrhat velkou ptici. Vidíš? Na to jsi úplně zapomněla. Hned to udělá. Tak trej, já se tu podběhnu teďka suránce. Vlk odbíhá k babičině chaloupce. Vlk, čeká mě nejdřívo koutka. Karkulka nese velkou kytici a vchází do babičiny chaloupky. Babičko, babičko, kde jsi? Tady jsem, Karkulko. Musím na posteli, bolí mě nohy. Přišla jsem ti navštívit. Maminka ti posílá láhe vína a koláč a přinesla jsem ti kytici. O, to je skvělé, ty jsi hodná, polož to na stůl a krytí. A babičko, proč máš tak velké oči? Abych tě lépe viděla. A proč máš tak veliké uši? Abych tě lépe slyšela. A proč máš tak veliká ústa? Abych tě mohla lépe sežrat. Ale babi! To jsem si pochutnal, chci schrupnu. Na loupce přichází myslivec. Kdo pak to tady tak chrápe? To přece nebude babička. No, podíváme se. A hele, je to vlk. I ty chytráku, tak dlouho už na tebe číhám. A ty si tady mezi tím ležíš v posteli. A jaké má velké břicho, snad nespolklo babičku. No, podíváme se. Šmik, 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 kdo je to tam? To jsem já, červená Karkulka. A kdo je to tam ještě? To jsem já, babička. To je ale dareba. Stáhnu mu kůži a vícká už nikoho nikdy nespolkne. To je dobře, je to opravdu dareba. Už jsem si myslela, že se udusím. A já jsem si tolik bála. Teď už se nemusíš bát, ale pamatujte si, že si zimy nezastavujeme a neříkáme jen kam jdeme. A zazvonil zvonek a pohádky byl konec.